O slovo se hlásí doprava ve vašem okolí, začíná pořad Správným směrem a jeho pravidelná desetiminutovka. Nedodržování povolené rychlosti patří k nejčastějším dopravním přestupkům a také bývá nejčastější příčinou dopravních nehod. Právě proto se policisté na Vysočině zaměřili na kontrolu dodržování rychlosti. Při preventivní akci s názvem Speed Marathon, do které se zapojili policisté z celé Evropy, kontrolovali maximální rychlost na více než 70 úsecích silnic Vysočiny. Sešlápnout pedál plynu o něco více, než je v daném místě povoleno, je bohužel hříchem většiny řidičů. Úseků, kde je překračování povolené rychlosti obzvlášť nebezpečné, je celá řada a právě na ně se zaměřili policisté v rámci celoevropské akce Speed Marathon. Policisté měli v průběhu akce policejní hlídky na místech, která si vybrali sami občané prostřednictvím webové aplikace Speed Marathon. Policie na Vysočině provádí vlastní vyhodnocování rizikových lokalit na základě dopravně bezpečnostních analýz v daném teritoriu. Na tyto místa se policisté budou zaměřovat i v dalším období, protože nedodržování nejvyšší povolené rychlosti patří mezi velice časté příčiny dopravních nehod. Proto musí řidiči na Vysočině počítat s tím, že budeme pokračovat v rámci dopravně bezpečnostních akcí s měřením nejvyšší povolené rychlosti, zejména na úsecích, kde dochází často k dopravním nehodám. Během Speed Marathonu dopravní policisté na Vysočině zkontrolovali 331 vozidel. Za 24 hodin trvání Speed Marathonu policisté zkontrolovali 331 vozidel a zjistili 89 přestupků. Největší počet přestupků 79 se týkal nedodržení nejvyšší povolené rychlosti. Všechny tyto přestupky jsme vyřešili na místě uložením pokuty v příkazním řízení. V jednom případě policisté zjistili u kontrolovaných vozidel nevyhovující technický stav. I když řidiči věděli o tom, že tato akce bude probíhat, věděli také o místech, kde budeme nejvyšší povolenou rychlost měřit, přesto se dopustili tak vysokého počtu přestupků. Dodržování maximální povolené rychlosti budou policisté na Vysočině kontrolovat ve vybraných úsecích v průběhu celého roku. Agresivní jízda a ohrožování ostatních řidičů. To je dnešní téma pokračování animovaného seriálu Tonda jede o život. Evropském průzkumu se k agresivnímu chování za volantem přiznalo 70% řidičů. Mezi nejčastější projevy patří problikávání, překračování rychlosti, bezohledné předjíždění nebo rovnou vybržďování. Agresivita za volantem může být v krajních případech klasifikována jako obecné ohrožení nebo dokonce vražda ve stádiu pokusu. V takovém případě si může řidič odsedět i 15 roků za mřížemi. Agresivita za volantem je nebezpečná vám i vašemu okolí. Na silnici se každý den hraje o život. Jezděte s klidnou hlavou. Nepřiměřená rychlost podle policie nejčastější příčina tragických dopravních nehod. Lidé na cestách, které umírají hlavně kvůli zbytečně sešlápnutému plynu. Policejní zpráva za loňský rok mluví o 169 osobách, které přišly o život právě kvůli rychlosti.
Na celkovém počtu nehod se podílí jen 16%, ale zabíjí. Rychlost umocňuje všechny následky kolizí na cestách. Banální dopravní střet se kvůli vysoké rychlosti může stát smrtelný. Velmi často je to podpořeno i nepozorností řidiče. To znamená, řidič jede v tu chvíli nepřiměřenou rychlostí, dostává se do nějaké krizové situace, kterou nezvládla a následně havaruje mimo vozovku nebo naopak přejede do protisměru. Právě tady vznikají devastující čelní střety. Fyzika je i v těchto případech nekompromisní a rychlost protijedoucích vozidel se sčítá. Dokládají i statistiky to, že pokud narazím čelně, má to ty nejhorší následky. Jezdí, no, podle mě zbytečně rychle. Jako, potom vidíte to v těch zprávách, jak jsou ty bobračky různé a to. Krásná auta mají ti mladí a myslí si, že jsou geroji, ale on to tak není. Není jedna bezpečná rychlost, kterou mám jet, žádné pravidlo mi nestanoví, je ale potřeba, abych sám vnímal řízení a celkově vůbec ten pohyb v provozu jako věc, u které se nemám nutně předvádět, jak nejrychleji tam budu. Vloni rozdali policisté za rychlost téměř 170 tisíc pokut. V případě, že to je do 20 km hodině v obci, či do 30 mimo obec, hrozí pokuta do 1000 korun a 2 trestné body. Překročím-li rychlost do 40 km hodině nebo do 50 km mimo obec, tam je sankce do 2,5 tisíce korun a 3 body. Tady u toho přestupku platí i to, že pokud si ho dopustím během 12 měsíců po svou jdoucí dvakrát, tak už mi hrozí zákaz činnosti. A samozřejmě to nejvyšší překročení, což je v obci na 40 a mimo obec nad 50, tam mi hrozí už zákaz činnosti a poměrně vysoká pokuta. Policie se ale zaměřuje i na prevenci. Například už druhým rokem se účastní celoevropského speed maratonu. Riziková místa, na kterých mají policisté měřit rychlost, jim v rámci tohoto projektu typují lidé. Za více než 1 miliardu korun chce kraj Vysočina i v letošním roce opravit další desítky úseků silnic z druhých a třetích tříd napříč regionem. Kraj má připraveno 47 akcí rekonstrukcí silnic za celkovou částku 574 milionů korun. Opravy silnic by měly přispět k vyšší bezpečnosti na silnicích Vysočiny. Desítky kilometrů silnic na Vysočině se dočkají nového povrchu. Kraj pro letošní rok připravil rozsáhlý plán oprav. Ten rozsah oprav v letošním roce bude podobný jako v loňském roce. V loni se nám podařilo opravit souvisle 270 km silnic, z toho přibližně 150 km technologií balené, normálně asfaltového povrchu, a asi 100 km tenkovrstvými technologiemi nátěry a mikrokoberce. Jako každý rok je poměrně tragický, protože ty silnice jsou dlouhý léta ve špatném stavu, tak samozřejmě i po téhle zimě jsou docela špatný. Občas jako ty díry jsou dost hluboký a myslím si, že jako u nás na Vysočině je to docela velký problém. Je vidět, že byla zima, že byly mrazy a že byl sníh a že jsou tam díry. Opravy silnic na Vysočině mají přispět nejen k pohodlnější jízdě řidičů, ale i k její bezpečnosti. Na financování oprav kraj využije nejen peníze ze svého rozpočtu, ale i státní a evropské dotace. Kraj Vysočina je připraven opravit silnice za evropské peníze zhruba ve výši 300 milionů korun. Dalších 358 milionů korun máme přislíbeno od státu a zbytek silnic opravíme za peníze ze svého rozpočtu. Na stavu silnice na Vysočině negativně podepisuje každý rok zima, a to i když není příliš silná. Tak ona ta zima, i když se možná nemusí zdát být silná, ty silnice poznamená vždycky. Protože každý rok vysypeme na silnice 10 000 tun soli a ta sůl dělá své a samozřejmě ty mrazové cykly taky dělají své. Takže i když ta zima není nějaká extra silná, kolikrát stabilní trvalá zima silná těm silnicím uškodí míň než střídání mrazových cyklů, takže určitě se to na silnicích podepsalo. Pokud jde o projekty spolufinancované Evropskou unií, budou letos na Vysočině realizovány například oprava brněnského mostu v Jihlavě. Nového povrchu se dočkají i silnice mezi Třebíčí a Stříteží a vznikne i nová kruhová křižovatka na hranici Kostelce. Ze scénáře dnešního vydání pořadu Správným směrem je to vše. Buďte opatrní na cestách a u další premiéry se těším na viděnou. Teď si zkusíme, jak ovládáte dopravní předpisy.
Jízda tunelem může u řidičů vyvolávat pocit ztráty kontroly nad autem. Pokud tedy narazíme na nejistě se chovajícího řidiče, měla by být naše reakce následující. Za A. Dodržujme od něho dostatečný odstup. Za B. Tlačíme takového řidiče k vyšší rychlosti tím, že se mu více přiblížíme k zadní části vozu. Za C. Snažíme se ho vybliknout, aby věděl o vozech za sebou a co nejdříve uvolnil pravý jízdní pruh. Správná odpověď je za A. Při jízdě v tunelu až pětina řidičů zápasí s úzkostí a řídí nepředvídatelně. Pokud tedy narazíme na nejistě se chovajícího řidiče, dodržujme od něho dostatečný odstup.